Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u magazínu Regiony. Městy Spolešovice nabízí novou atrakci zejména pro turisty. Jedná se o dřevěnou rozhlednu, ze které je vidět hřeben Karpat a za dobrých podmínek třeba i Pálavu. 2 roky obec Spolešovice pracovala na projektu výstavby rozhledny, na kterou se pokoušela získat dotace z Evropské unie. V prosinci loňského roku se ale podařilo dotáhnout myšlenku k úspěšnému konci a na nejvyšším bodě obce je tak turistům, ale také okolním zvědavcům k dispozici 22 metrů vysoká vyhlídková věž. Turisté se mohou přijet po cyklostezce ochutnat vínko u zdejších vyhlášených vinařů a jako bonus se pak potěšit vyhlídkou do okolí. V letošním roce jsme tento projekt rozšířili ještě o stezku k této rozhledně, takže ona vlastně, tato stezka bude fungovat pro tyto návštěvníky i za jakoukoliv počasí, aby se tam dalo dostat, protože ono to je v takovém na nejvyšším místě Polešovici, takže takový je tam docela nepřístupný terén a touto stezkou jsme to přístupnili pro širokou veřejnost. Projektanta si starosta Michal Zapletal vyhlédl až ve Vysokém Mýtě, a to zkušeného Antonína Olšinu, který je podepsán už pod řadou podobných staveb po celé republice. Materiálově to, on to vždycky kombinuje dřevo ocel, takže je tam kulatina, ty hlavní nosné prvky jsou z modřínu, potom ty nášlapy a to zábradlí je z dubu, dubové, a to schodiště je pozinkovaná ocelová konstrukce, takže je to taková kombinace. Je tam krásný rozhled od těch hostinských vrchů přes celé Bílé Karpaty až po Pálavu, krásně vidět Pálava starýma, a ta zadní strana vlastně směrem na ten západ, takže to je jako Buchlov, Marborka, Chřibík celé, takže celé té stříbrnské paseky, takže vlastně 360 stupňů kolem dokola. Zdejší rozhledna také na popud projektanta získala jméno. Obec se docela dlouho rozhodovala, které by bylo pro zdejší lokalitu nejpříhodnější. Nakonec se opět přiklonila ke zdejší zažité vinařské tradici. Dopátrali jsme se, protože pan Václav Křivánek, pan inženýr, který vyšlechtil tady spoustu odrůd révy vinné ve šlechtitelské stanici tady v Polešovicích, tak měl poslední odrůdu révy vinné Floriánka. Takže se nám zalíbil tento název. Ona byla teprve zapsaná v roce 2010 do odrůdové knihy. Takže podle toho jsme pojmenovali tady na jeho počest. A je tam i ta bista na této rozhledně, protože proslavil Polešovice tady tím šlechtěním těchto odrůd. Rozhledna bude otevřena celoročně a bezplatně. Za její realizaci obec zaplatila 2,5 milionu korun, přičemž 80% šlo na vrub evropským dotacím. Obec musí ještě dořešit nejrůznější propagační materiály, které rozhlednomilní návštěvníci vyžadují. Do budoucna je pak v plánu ještě otevřít malé místní muzeum, které by se zaměřovalo na zdejší vinařskou tradici, ale také na místní významné archeologické naleziště. Uvidíme teď nové plánovací období, co se chystá, a je to určitě jeden projekt, který bychom chtěli během těch 4 let tohoto nového volebního období dotáhnout do konce. V pondělí 3. listopadu se ve Starém Městě sešlo ustavující zastupitelstvo. To potvrdilo v roli starosty Josefa Bazalu. Na místě místostarosty ale Radoslava Malinu nahradil Martin Zábranský. Volby ve Starém Městě byly celkem jednoznačnou záležitostí. Výrazně uspěly 2 strany, a tedy KDU-ČSL a Starostové a nezávislí. Z těchto 2 úspěšných uskupení také vzešlo vedení zdejší radnice, které ve funkci v pondělí 3. listopadu potvrdilo takzvané ustavující zastupitelstvo. Na postu starosty se nic nemění. Bude jim opět Josef Bazala, který tak začne už 3. volební období. Změna ovšem nastala na postu místostarosty, kterým se stal Martin Zábranský. Dlouhé roky jsem tady pracoval. Na škole jako statutární zástupce ředitele. V komunální politice já jsem od roku 2006, první to volební období v rámci zastupitelstva města, jsem spíš pracoval v rámci kontrolního výboru na některých věcích, které se týkaly kontrol investičních akcí. Od roku 2010 jsem pracoval v radě města, takže nějaké zkušenosti jsem pochytil a teď se uvidí, no, tak každý nějak začíná, takže uvidíme. I když se chod radnice s novými tvářemi tedy teprve rozjíždí, některé z priorit jsou stanoveny už od startovní čáry. Je to v prvé řadě podpora turistického ruchu a lepší propagace města.
V každém případě máme představu, že budeme více prezentovat Staré město. Více budeme klást důraz na jeho velkomoravskou historii a chtěli bychom taky zvýšit cestovní ruch. To znamená, to všechno, co tady máme, bychom chtěli nějakým způsobem nabídnout jako turistický balíček, aby turisté sem přijížděli rádi. Prioritou je větší propagace Starého města, trošku potáhnout některé akce, které v rámci Starého města už byly realizované, s tím, že je trošku, dejme tomu, dopilovat, trošku je zatraktivnit a zviditelnit. Další investice by měly směřovat do rekonstrukce domu s pečovatelskou službou na Velehradské třídě, dále do opravy elektřiny a sociálních zařízení a na základní školu Komenského a v neposlední řadě dotažení projektu v areálu bývalého školního hospodářství. Měli bychom připravit tento prostor pro výstavbu rodinných domů, to znamená jednak demolici celého toho areálu a výstavbu inženýrských sítí, rozparcelování a následný prodej pro jednotlivé zájemce. Pokračovat by se mělo i v opravách ulic. V úvahu přichází i oprava koupaliště nebo zázemí pobočky základní umělecké školy. Staroměstská radnice se snaží zvýšit bezpečnost obyvatel při přecházení hlavní komunikace. V plánu je tak na ulici Brněnská nainstalovat další semafory. Dopravní situace není ve Starém městě zrovna růžová. Zdejší obyvatelé se musí denně potýkat s náporem osobní i nákladní dopravy. Přejít bezpečně komunikaci v čase dopravní špičky tak na mnoha místech není úplně jednoduchý úkol. Radnice se ale občanům snaží usnadnit život, například i semafory, které jim bezpečné přecházení dokáží zajistit. Ten poslední se objevil u zdejšího sportovního a kulturního centra a obsahuje řadu moderních prvků. Mají zelenou a vstoupí na přechod, tak vlastně vidí, za dlouho jim naskočí červená a obráceně, když mají červenou a čekají na zelenou, tak zase vědí, jestli to budou čekat minutu, po případě 30 vteřin. Na nový přechod, který se díky semaforu o několik metrů posunul, si lidé zvykli velmi rychle a vnímají ho jako podstatný příspěvek bezpečnosti. Přecházející časy i rytmus přepínání signalizace je prozatím ve zkušebním režimu a bude se postupně dolaďovat. Radnice navíc plánuje v osazování přechodů světelnou signalizací pokračovat i v dalších částech ulice Brněnská. Já to cítím ještě tak, že bychom se měli zamyslet na Brněnské ulici tam nahoře, kde ČEZ vybral jaksi nebezpečný přechod, takže možná tady bychom ještě osadili semafor pro chodce a bude velkou otázkou, jestli ho nenainstalovat i tady u Lidového domu, kde ta vzdálenost je největší, je tam 4 pruh a prochází tam díky autobusovým zastávkám, tam prochází velké množství lidí, takže tyto dva jaksi přechody vnímáme, že bychom měli ještě nějakým způsobem nainstalovat. Jeden semafor vyjde město přibližně na 3/4 milionu korun. Záleží samozřejmě na dostupnosti potřebných inženýrských sítí. Bezpečné přecházení tak bude staroměstská radnice realizovat postupně. Město navíc plánuje zmodernizovat i semafory na Špici a u Hřbitova, kde by se časem taktéž mohla objevit časová signalizace. Město Kunovice se snaží pečovat o drobné památky. V poslední době tak opravilo například památník Jana Husa a práce běží i na restaurování sochy Panny Marie. Péče i o drobné památky, které v městech a obcích zanechaly předchozí generace, je povinností všech radnic i obecních úřadů. Také město Kunovice bere tento závazek dost vážně a tak každoročně vynakládá energii i nemalé finanční prostředky do obnovy nejrůznějších pomníčků, památníčků nebo soch. Naposledy prošel obnovou například památník Jana Husa, který se nachází v parčíku nedaleko základní školy Červená cesta. Je ukrytý v podstatě mezi už vzrostlými stromy a už byl v hodně špatném stavu, tak jsme z vlastních zdrojů zhruba za 50 000 korun jsme celý památník opravili. Památníček vystavila Česká obec Sokolská, a to už v roce 1919. Ve městě se ale nachází celá řada drobných sakrálních i světských památek, o které je nutné průběžně pečovat. Tady v Kunovici hodně křížů, božích muk i takových těch památníků, nebo spíš bych řekla soch Panny Marie, svaté Anny a tak dál. A postupně se snažíme každým rokem něco opravit.
V současné chvíli pracují restaurátoři také na soše Panny Marie svatohostýnské, která stojí před místním kulturním zařízením u Pálenice. Celková rekonstrukce té sochy, protože ji bohužel vandalové urazili ruku a při odkrytí a při takovém znaleckém posudku jsme zjistili, že už byla v hodně špatném stavu, takže jsme se rozhodli pro celkovou rekonstrukci a bude stát zhruba 100 000 korun a podařilo se nám získat dotaci od Zlínského kraje 54 000 korun. V plné kráse by se měla socha vrátit na svůj podstavec ještě do konce letošního roku. Dnešní regiony jsou u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou.